V neděli se znovu rozsvítí světla v Andrově fotbalové katedrále v očekávání 90-minutové bitvy o další tři body. Devětkrát nepokořená modrá lavina postupuje tabulkou vzhůru a také tvoje hlasivky pomohou až na vrchol. Zažij to s námi v neděli 21. října v 17 hodin. SK Sigma Olomouc, Dukla Praha. Na utkání vás zve Auto Čechák, hrdý partner SK Sigma Olomouc.